Tak, bouřka se přehnala, trošku jsem zmokl, no hlavně ty boty, nech čvachtá, že, no jo, ale horší je kde přespat, no, musíme najít nějakého toho Ježíše, nebo se někde nechat ubytovat, to znamená přespat někde ve stodole, ale koukneme se, hned je vidět město. Jo, jo. To je ten Kyrgyzstán, nebo co to je. Ale my půjdeme, kam nás nohy dovedou. No jestli objevím někde stodolu nebo něco takového, tak se ubytujem. To je asi tak všecko, jináč. Přestalo pršet, to jsme rádi. A jdem teda, no. Tak, jsou ve Steganu zhruba nějakých 10 kilometrů od Freiburku a myslím, že dneska už toho by stačilo. Tak jsem se tady ubytoval na zastávce a necháme to až na ráno, až bude svítat, protože začalo zase pršet a nemá smysl někam chodit, tak zkusím tady spát i nespát. No. Tak se tady zabydluji. Myslím, že už to přežiju. Jsem spal, myslím, že druhou noc je v Rakousku, nebo jak to bylo. Na zastávce, no. Akorát něco je mokrý, ale jsou za švýcarskou pláštěnku, opravdu good. To vydrželo jedině, co zmoklo nejvíc, tak jsou tady ty boty. Ty jsou úplně v šajzu. Tak to je tak asi všecko. Recorded by back. Elisa? Jonas. Jonas. Yeah, they give me some food. Very good. Tak, nevím kolik je. Asi takové hodiny. Půl deváté. Tak jsem si dal sušit boty do trouby na těch 50 stupňů. A včera, no vlastně dneska ráno, tak kolem, já nevím, to je půl třetí, mě potkal nějaký člověk, no, studentíček, co vlastně má na starosti tady nějaký mladý Němce, právě to nějaký kemp Němců, tak mě prostě pozval dovnitř a jsou tady nějaké kuchyňce, vypadá to jak beer festival, ale není to festival, a tak jsem tady přespal. No, takže tady na té pohovce. Výborné. No, dal mě taky nějaké jídlo. Hodně lidí, no, co si mám stěžovat. Tady si suším teda ty věci a tamhle ty boty, no. Myslím, že potom za chvilku vyrážíme. Takže tak, Romane, no. Sušil jsem si blbec. Ty vložky do bot v trubě, ale zapomněl jsem, že tahle truba se nedá regulovat z vrchu nebo ze spodu, tak se mě jedna připekla, no. Jinak, jak jsem si včera koupil, paráda, lásky super. Mají to tady v pohodě. Dělal jsem si snídani, chleba s marmeládou a s máslem. A kafe jsem si udělal zase po dlouhé době. To je tak asi všechno a zjistil jsem, že jsou hodiny tady. Takže za chvilečku vyrážíme, počítám tak o půl jedenáct. Ale venku to nic moc nevypadá, mi se zdá, že prší, jen se lije. No, počkáme chvilku. Jo, a tady vyhodili půlku karimatky do koše, tak jsem si umyl a vezmu si u sebou.